Vítejte v Kriplovi. Ježiš, to vezeš v těch kufrech mrtvýho Hagrida? Nezapomeň si převlít z peřiny, občas tu spí sousedovic pes. Smrdíte podobně. Vidíš, jak jsi pěknej. Podívej se na mě, a nemám holku. To je můj kluk. Jmenuji se Exxon, ale říkají mi Sony. Jsou tu samý Kriplovi. To na zdi jsou moje masky z karnevalu. Co je tohle zač? Čurinovi. Je to taková zvláštní rodinka. Okolo nich je plno tajemství a nikdo pořádně neví. Máš hlad? Jirku, babicu ne. No, ten stojí za hovno. To odvoláš. Ahoj, jmenuji se Eda a rád nosím nagelované vlasy. Co když si ustřelíš bimbáska? Smrdíš jak to prase? I když prasata se nekloužou po hovnách? Doktor Karel k vašim službám. Všechny My Little Pony figurky jsou pryč. Vítej u nás ve škole. Tam na tom kopcu bydlí Dalibor Gondík. Smrdíš! Jako mé krámy. Takhle velkýho karlama. Byl nejsem cigón. To se bude hodit do mé sbírky koulí. Můžu ti k tomu dvě přihodit. Ona je úplně blbá. Jednou jí napadlo nadabovat Twilight, chápete to?